Ahoj, nazdar, čau, přátelé, tohle bude takovej pro mě, minimálně pro mě, speciální unboxing, protože mi přišla jedna sběratelská věcička, blbínka z ciziny, která vlastně nemohla být úplně, nebo tvůrci tak rozhodli, že nebude úplně pro každého, ale pouze pro ty, kteří dohráli Ghost of Tsushima na platinovou trofej a ti, co získali platinovou trofej, tak jim přišel e-mail poměrně po dlouhé době po tom, co ta hra vyšla. Tak jim přišel e-mail, že si mohou koupit tento speciální předmět upomínkový, který jim právě bude tu platinu z této hry připomínat. Teda doufám, že je to ono. A tak asi co jiného by to bylo. A tady mám totiž ještě mraky jiných balíčků a tenhle přišel asi 2 týdny zpátky a myslím si, že to je ono. Je to poměrně lehký. No a tak to nebudeme zdržovat a jdeme si to. Jo, to tričko je luxusní, tyba. Evil Dead. Se mi líbí. Tričko z Temu, ty vole, za pár šušňů, ale hej, líbí se mi. Každopádně, možná pro některé z vás, co teďka hrajete Ghost of Yotei, tak abyste si to zkompletovali a měli tam platinu, protože až potom za pár let vám cinkne e-mail, že můžete mít další nějaký sběratelský upomínkový předmět, tak právě, abyste ho mohli mít. Já se teda přiznám, že v Ghost of Yotei ještě, jdeme si to zatím rozbalit, že v Ghost of Yotei zatím ještě platinovku nemám. Já jsem asi v 80% hry, jsem před finálem, jsem kousek před koncem, vedlejší questy a tak dál už mám jako téměř hotové. No a určitě to jako zkompletuju, získám i tam platinovku a třeba právě za pár let taky bude možnost koupit nějaký sběratelský upomínkový předmět. Tak, teď se ale soustřeďme na Ghost of Tsushima, což je za mě opravdu výborná hra. Byť se mi dohrál už x let zpátky, tak stále si jako vzpomínám na ten příběh, jak v polovině vám zabili koně, to bylo dojemný a tak dál, čili pojďme na to. Ale na to, jaký je to velký balík, tak vlastně tady máš jen a pouze takovouhle malou krabičku. Ta cena, prosím vás, ta cena byla, myslím si, že kolem 1200, 1500, já si opravdu už nejsem jistý a faktura tady není, ale mám za to, že to bylo kolem 1000 koruny, možná 1500, čili nebylo to nic extra drahého, zároveň jako vidíš, že je to malý zmetek. Na druhou stranu je to jako něco, co má fakt jenom, no jakože pár lidí. Jo, pár tisíc lidí na světě, jo, třeba tady v Česku, a schválně, jestli někdo to má taky, tady z Česka napište, ale počítám, aby to řekl, že tady v Česku to bude mít třeba, já nevím, 200, 300 lidí, 150 možná, a já jsem mezi nimi. No, dobrý. Konec machrování, pojďme si to otevřít a rozbalit a pokud tady koukáte, že mám nějaký divný pisk, tak na tréninku mě zase šikanovali, takže to si nevšímejte. Hopa. Tak jo. Jak se můžeme podívat, tato papírová krabička, znak z Ghost of Tsushima, takhle vypadá bok, přední strana a zadní strana. Na zadní straně Ghost Rewards, sorry za mou angličtinu, odměna. Kanada, EU zóna, bla bla bla, dobrá, no. Tak, Sucker Punch. Tak, jdeme si to otevřít. Dobře. Tak, tady máme co? Living Legends. Jo, tak se myslím jmenovala ta trofej, nechci kecat. Z druhé strany máme nějaký, co to je? Jo, v různých jazycích, je tady čeština. No, našel jsem slovenštinu, takže by tady měla být i čeština. Tady. Varování, uchovávejte mimo dosah malých dětí. No, takže nic, takže já to mít nemůžu. Dobrý, tak jo, jasný. A tady máš gratulačku a tady něco napsané, když tak si to stopněte. You are one of Tsushima's greatest heroes. Samozřejmě, že jsem úchvatný hrdina, ty vole. Blablabla, je jasný. Tak, teď už ale pojďme k tomu
samotnému artefaktu. Ta krabička, tady musím říct, když jsme to vyndali z této papírové krabičky, tady musím říct, že tahle krabička už vypadá jako poměrně pěkně, luxusně. Jo, ve výsledku takový ty otevírací krabičky, jako třeba například mám třeba tady, byť tohle je dřevěný, ale jako hodinky Hamilton, že jo, za pár desítek tisíc, hop hop, tak tohle je to taky taková ta krabička, kterou si otevřeš a mrkneš se dovnitř, co je tam za poklad. Takže jdeme na to. Hop. Okidoki. Tak jo, to se dá, jasně, to se dá vyndat. Čili samotná krabička vypadá takhle, tady opět máte znak ducha Tsushimy, počítám, a ten vnitřek z druhé strany, jo, to jsou ty oznaky, že jo, počkej, hop. Hop. Kurva, dá se to z toho vyndat, sundat? Asi ne, nebo počkej. Ono z druhé strany tady máš, vidíš, a já přemýšlím, jestli, počkej, to je na odšroubování, anebo... Fakt, že jo, to je na odšroubování. To mě poser. OK. Takhle tedy vypadá ten samotný artefakt, což je vlastně maska ducha Tsushimy. Já mám právě i kolektorskou edici, jak Ghost of Tsushima, tak i Ghost of Yotei, a tam právě byly ty masky, čili já tu masku mám v místnosti dole. Tyjo, ale to asi... Já už to tady šroubuju jak blbec, Bůh ví jak dlouho. Jde to odšroubovat nebo ne? Dobře. Jako lehce vůli to má. Hej, no tak, já nevím, abych to nezničil. Jo, jde to odšroubovat. Ono to jde, teď koukám. Z toho vlastně i sundat, což ale dělat nebudu, protože počítám, že je něco na druhé straně. Já to zase nechci poničit. Tohle je jenom na vydělání. Ale jako když už jsem to je zase video, ty vole, ale když už jsem to, jakože by to šlo povolit jenom lehce, to je přece blbost, ne? Dobře, teďka to odšroubovávám, ale to tam nemůže být natolik západů, prostě to je ptákovina. Čili asi to necháme takhle, hop hop, když to vrátíme do krabičky, tak to vypadá následovně. Hop, hop. Dobrá. Tady máš vlastně zobáček, jako ze kterého to můžeš sundat. A tady jako to je jako na dvě části, jo, to vidíte, ale jak říkám, já to nechci poničit. Přece jen to, když zničíš, tak jako nový nedostaneš už. Ono se to ani nedá chytit, to je takový malý plastový zmetek, který, prcám na to, s tím asi nějak nepohnu. Mě by zajímalo, jestli jako je tam něco i z druhé strany, ale myslím si, že ne, že to drží jen takto. Být jako k čemu by to tam jinak bylo? No, dobrá. Necháme to takto, možná to zjistíme z jiných videí, jestli si to někdo jako... Ale tak ono to je jako... Ta zadní část to vypadá, aby si to připnul na tričko nebo na něco, což samozřejmě tak jako jsou takový blázní, co s tím budou chodit po venku jako hrdě se hlásit, že jsou duchové Tsushimy. Já si to jenom pěkně vystavím a vždycky, když půjdu okolo, tak si vzpomenu, jo, tohle byla výborná hra,
parádní Gamesa. A tohle si myslím, že to je parádní sběratelský kousek. Dobrá, jo, tady ještě tenhle, hop, hop, i když já to asi nechám, v téhle krabičce, anebo asi v tomhle, že? Si to vždycky pootevřu, hop, to takhle bude hezčí. Dobrá, díky, že jste koukali až sem, no a my se uvidíme opět u nějakého dalšího videa, u nějakého dalšího unboxingu. Mějte se pěkně, buďte dobří a ahoj. Já jsem fakt zvědavej, až teďka tohle video tipnu, tak se půjdu podívat, jestli jako někdo to nějak jako odšpuntoval, oddělal, nebo, ale to mě se to nechce ničit, no. A já to se nikde nebudu dávat, takže já si to nechám v tom. Buďte dobří a ahoj, čau. Tak jo, abych vás neošidil, tak jsem se podíval na video a opravdu to z toho jde sundat. Je to vlastně jak kdyby pouze jako na vytáhnutí, ale vzhledem k tomu, že je to takhle malinký plastový plišek, no tak v mých tlustých prstech to opravdu jako z toho nešlo moc sundat. Každopádně, když už se mi to podařilo, takhle teda zepředu, to jste viděli už, že ano, a zadní část vypadá následovně. Živá legenda, je tam napsáno značka Sony a značka tvůrců, tedy Sucker Punch. To si jako můžeš prostě někam připnout, prdnout si to, čili tohle ta zadní část, prdnout si to na tričko nebo něco takového, ale to já to tam vrátím a jak jsem říkal, budu to mít v tom obalu. Tak jo, teď už je to doopravdy vše, buďte dobří, ahoj.